Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Pavlovský. Pan doktor Zdeněk Pavlovský je primářem Brněnského ústavu patologie. Pro mě a asi pro mnoho lidí se řekne patologie, tak nás tak malinko zamrazí, protože vlastně je to taková oblast medicíny, která je vlastně vzdálená, nebo o ní jenom slyšíme, nebo jsou o ní ty teorie, pitva, rozbory, mikroskopy, že to tak je? Je to tak, ale není to tak vzdálený, protože hlavní náplní patologie je diagnostika, morfologická diagnostika z tkání a buněk od živých pacientů. No tak to už jsem doma teďko. No. Tak. Čili z tkání a buněk živých pacientů. Čili pokud vy nebo diváci někdy slyšeli u lékaře, pošleme to na biopsii, no to vím, no. Nebo na cytologii, tak o vás zprostředkovaně pečoval patolog. Z toho máme vždycky největší nervy, co od vás přijde vlastně, že jo? To děláte vy? To děláme my. A prosím vás, řekněte mi, když dostanete část té tkáně nebo něco, vy víte, od koho to je? Samozřejmě, my to víme, můžeme si dohledat klinické údaje o tom pacientovi, to samozřejmě potřeba čím to víc vidět. O tom pacientovi víme, tak tím je ta diagnoza přesnější. No a to je vždycky, jak se na to čeká, může to být velmi radostný a taky velmi smutný. A stane se někdy, oni ale vždycky to trvá dost dlouho. Trvá to dlouho. A proč to tak trvá? Protože je buď rychlá diagnoza, nebo dobrá diagnoza. Je buď rychlá, nebo dobrá. Tak už nikdy nebudu spěchat na to. No ale teď, co já bych měl za problém? Já bych měl problém, kdybych tu práci dělal. Já si neumím představit, že bych třeba přišel domů a měl dobrou náladu. Já bych přišel domů a pořád bych jako... Víte, my patologové, a si to platí o všech, jsme ve styku s lidským utrpením a se smrtí každý den. A my si umíme života a radosti ze života vážit, takže do našich soukromých životů se to nepromítá. No, takže přijde to a jste dobře naladěný. Tak většinou... To, ne po každý, že jo, to, ale... Tak, ale jsem. A jsou tam, prosím vás, nějaké zákonitosti takové, myslím, v tom oboru té patologie přímo, který platí dlouhou dobu jako... co se nemůže nebo nemá, nesmí, etický nebo podobně? Tak samozřejmě. Jo? Protože člověk má takovou představu, že to nemůže nikdo kontrolovat, že se tam tak trošku všichni bojíme podívat, nebo hledat by mezi sebou, ale my takový ty lidi, co jsou jako bez toho vztahu k tomuhle tomu oboru, tak já bych se tam bál jako kouknout. No tak ono to není úplně přístupný veřejnosti, ale nemusíte se obávat. Ty zásady provádění těch pitev jsou samozřejmě striktně dány, už ti studenti se je učí, a na etiku provádění pitvy dbáme. Jo. No ne, tak jako tam se musí dodržovat ta důstojnost, jo, vůči tomu člověku a podobně, no ale stejně, jako můžete si třeba tomu pustit rádio? Já myslím, že se to přímo nehodí. Nehodí. Si tam tomu pouštět rádio. No ne, tak já se ptám. Přece jenom jako musíme k tomu přistupovat pětně. Ale můžete mě říct, jako patolog, vy máte přece určitou zkušenost, kterou mají jenom patologové, bych řekl, je dneska v tom období tohoto světa zdraví, že jo, to jste si určitě všimnul, všechno spěje ke zdraví, k zdravýmu životu, všichni se měříme, všechno, spánky, tlaky, tepy. Je tam nějaký blud podle vás? Takovej oblíbený blud? Oblíbený blud. Nebo něco, co si myslíte, zase, že když to... na ta výživa doporučení bychom zase neměli ještě tak dát. Ne. Protože ta doporučení za posledních 30 let se změnila naprosto radikálně. Myslíte, vyživová se? Vyživová. No to vím. A, máslo je jed a teď zase máslo, že jo? Tak přesně tak. Takže řídit se zdravým rozumem. To je to nejlepší, co můžeme v životě udělat. Čili k tomu tělu se chovat šetrně, příliš neriskovat. No a co to je šetrně? Rozumíte? Mám třeba já běhat ještě? No, už asi ne. Už asi ne.
A vy ještě běháte? Už ne. Taky ne. Jste se začal šetřit brzo. No, patolog. Vy víte, co to způsobuje, že? To mají vymlácený ty klouby, ne? Přesně tak. No. Jsem rád, že jste mi to potvrdil. Čili žádný lítání. Žádný lítání. Co ještě? Jak se šetřit dál? Neriskovat, nejezdit na kole v silniční dopravě. Na vás jsem čekal roky tady. Nejezdit na kole. Autem taky ne, co? Tak autem můžete, ale... Ať řídí někdo jiný, ne? Pokud má 9 a více airbagů, tak jo. 9 a více airbagů a sednout si vpravo dozadu, ne? To budu muset doma nějak vysvětlit. No ale... No a co ještě, tak byste mě poradil. To od vás je to cený, protože byste u jádra pudla, že jo? No tak samozřejmě takové ty oblíbená, taková ta oblíbená doporučení. Nekouřit. Jo, no tak. Když alkohol, tak jedině z rukou lékaře. Když alkohol jedině z rukou lékaře? No. Jako, co to znamená? Tak půjdete do společnosti, kde bude nějaký lékař a ten přesně odhadne míru, kterou můžete... Jo, že bychom spolu chodili po mejdanech, jako. A já bych vždycky řekl, on tady, pan Pavlovský, řekne, můžu si dát ještě. A ten lékař by to tak posoudil podle jako mý konstituce, nebo? Podle znalosti vašeho zdravotního stavu. Můžete si tam cenknout malinko v práci? Nemůžeme. Ne, to se nesmí. Ne, to se nesmí, to je takový blud, který je... No, rozšířený v naší společnosti. To má samozřejmě historický základ. Protože naše společnost se s větším množstvím zemřelých setkávala historicky za první světové války. Celé populační ročníky mužů byly na frontě. Pak za druhé světové války, kdy ta fronta přišla přes nás, čili tam zemřelých, padlých bylo hodně. A ti zemřelí museli být pohřbeni. Samozřejmě nebyli pohřbeni hned, byli v určitém stupni rozkladu a k tomuto se byli povoláni buď to ti vojáci, nebo i civilisté. A samozřejmě taková věc není úplně příjemná, čili nejjednodušším způsobem, jak otupit emoční a smyslový vnímání, je alkohol. Jo. Takže těm civilistům se dával alkohol, jim neprofesionálům, a z toho vznikla tady ten předsudek, že práce s mrtvými se rovná alkohol nebo fasování alkoholu. Žádnou úlevu z ustanovení zákoníku práce o požívání návykových látek nemáme. Nemáte. Takže nesmíme. A kdyby vám ji dali, myslíte, že byste to využil? No, no ona je jediná výjimka, kdy se alkohol může požít na patologii a obecně v každé laboratoři, a to při náhodném požití metylalkoholu. Tak a... Jo, vy tam pracujete s metylalkoholem vlastně. Tak pak jako protijed se může použít alkohol. Ale můžete říct, já jsem se lehl, že jsem se napil metylu, tak... No. Tak to... jsem si dal tu flašku pro sichr tady. No to úplně ne, on ten metylalkohol se samozřejmě dá následně zjistit. Jestli byl nebo nebyl. Tak vy si sám zjistíte, jestli ho v sobě máte a zjistíte, že jste ho zahnal tou flaškou. Ale to, když ho požijete, tak už se musí činit poměrně urgentní úkony k záchraně vašeho života. No jo, ale vy tam máte hodně metylalkohol, že? Ne, nemáme. Ne? Ne, jenom na jednu barvící metodu, víc se nepoužívá. A kdo by požil náhodně metylalkohol, to nevím, v jaké situaci by se to mohlo stát. No nicméně normy pro řízení kvality práce v laboratoři nám přikazují mít dávku alkoholu jako protijed pro tuto eventualitu na pracovišti. Je to zapečetěno v obálce, pravidelně to kontrolujeme. Co je zapečetěno? Ten alkohol. V obálce? No, v igelitovým pytlíku. No proto. Já myslím, že máte nějaký tuhej alkohol, jako... A to tam je ta flaška Leta třeba pořád zapečetěná? Leta pořád zapečetěná. Jo. A někdo se tam občas smrkne teda? No já se tam občas smrknu, jestli tam ještě pořád je. No flaška tam bude, ale co je v ní, jako... Pořád je plná. A tak si tak představuji, kdybychom spolu seděli na horách, že s váma ty historky nejsou zase tak veselý, jako. Tak asi úplně ne, ale... Jako není dobrý s váma mluvit o vaší práci, že jo? Třeba mluvit o práci někoho jiného vždycky, ne? Nebo říkáte nějaké historky? Neříkáte. Ne, to si vyprávíme jenom mezi patology. Jenom mezi patology. Oni by se nezdali vtipný lajkům. Prosím vás, mohl byste mi naznačit nějaký patologický žertík?
Takhle je jenom mezi náma patologie, jakoby, ale to je to, já ho třeba vůbec nepochopím. To jsou žarty, které prostě... No, takový chtípek, jako, no. Takový paťáček, jako. To opravdu, tomu by nikdo nerozuměl. Ne, to já vím, to právě, to bude ten půvab, že tomu nikdo nerozumí, ale já jsem nikdy neslyšel takový vtip. Já se ho nemám ani představit. No to jsou vtipy prostě skupin zaměstnanců, kteří se věnují stejnému oboru, takže ano, ne, to jak vím, jsou vtipy mezi železničáři, tak jsou vtipy ano, mezi lékaři. Ne, ty železničářsky jsem nějaký slyšel, ale jsou dobrý, ale není to taková pecka, ale takhle z patologie jsem ještě nikdy neslyšel žádný jako vtípek vůbec. Jako takovej, myslím, takovej jednodušší, jako když potká patologa. Tak si většinou vypráví o diagnózách. O diagnózách. No. A jako vypráví o diagnózách, že řekne, tak jsem tam našel 306. Nebo si řekne, klinici předpokládali nějakou diagnózu a to byla jednoznačně nějaká jiná. Takže... Jo, oni čekali, že to je 802, byla to 603. A ten druhý dostane záchvat smíchu. Tak. Pavlovský.